Dobré odpoledne taky přejeme. Já bych chtěl, vidím tady Pavla, kdyby byl tak hodný a došel za nama. A než dojdeš, tak já zatím řeknu, že děkujeme za pozvání, moc si toho vážíme, že jsme tady získali dobré kamarády, že se scházíme i mimo tyto setkání a my vám přejeme, ať se vám daří, ať vás to spolu, ať vám to zpívá a ať vás to stále baví, no. A tady na připomínku toho dnešního dne tam takovou maličkost od nás přijmíte. A hoši, tak my máme sice letos 60 roků, oni to, naši chlapi ani nevíjí, my jsme si to vůbec vlastně, nás to napadlo až tady v autobuse, takže měli bychom něco taky udělat, no, budeme přemýšlet, když něco uděláme, tak vás asi pozveme taky, no. Takže děkujeme a budeme zpívat. Děkujeme, my děkujeme taky a určitě se budeme těšit zase na další nějaké setkání, na pěkné chvílky, které vždycky s vaším sborem, teda vždycky užijeme si. Všecko nejlepší. Za 100 zlatých dňa, ej za 100 zlatých dňa,